Moje bezprostřední reakce byla taková, že někomu Honzovi někdo vypad. A nebo tady má příliš intelektuální strukturu a tak potřeboval nějakého šaška. Teď už před to bych kecal, teď už vím, že je tady sportovkyně, zápasnice a nějaký pán přes historii a kulturu, takže to souhlasí s tím, že já tady nejsem za intoše, ale jsem tady za rozveselení a šaška. Zeptal bych se ho pak, ale už asi tak tady intimně, jak to má teď s Ivankou, protože já to mám těžký s tou svojí partnerkou, že to není jednoduché. Tak to bych se zeptal. Trému nemám, protože jsem dost ukecanej, ale mám strach až po. Pak vždycky doma trpím, co jsem to všechno napovídal. Takže trému teď nemám.